A Facebook taky, jo? Jedu. To už jsme záznamu, jo. V podstatě jedeme. Teď už jedeme. Jo, jo. Hele, tak já jsem přinesla tady, vy tady vůbec nemáte ubrousky, jo? Můžeš mi tou rukavici vytáhnout jeden? No tou ubrouskou, tou rukavicí tam je to tež, co máš na těch rukách. Tak si ho vytáhni ty. Tak. Takhle si ho... No, vytáhni, no. Jo. Tak. Tak Evi, já se připoju i k tvým instagramovým fanouškům. Dobře. Kontrola připojení. Jo, jsme připojení. Píšou kontrola připojení, takže aha, uvidíme, co ty tvoji, jako jestli nás tam pustí nebo ne, kontroluje no, stále. No, pusťte nás tam. To si budeme muset postižovat asi někde jinde. Uvidíme. Jinak je 50, ty seš venku a Eva furt ukazuje kontrola připojení u tebe na telefonu. No, protože to je starý křák. Já myslím, že to bude spíš tím, jak jsme hluboko pod zemí. Pozor, ale jedeme živě, Evi, u tebe právě. No tak. Říkáme, že jste začala živě vysílat. No tak. Takže dobrý, Bob se ještě napije. No a my máme 19, prosím kluci znělku, začínáme. Vážení diváci, prosím vypněte své mobilní telefony a nefotografujte během představení. Děkujeme. Vítejte v divadle Studio 2. Budeme rádi, když se společně s námi budete těšit z programu, který pro vás připravujeme. Ať už jsou to činoherní inscenace, muzikály nebo hudební projekty. Tak jsme venku. Aha, takže dobrý večer. Dobrý večer. Vítáme vás na setkání, které Studio 2 vysílá pod krásným výstižným názvem Jsme s vámi. Já si to pamatuju z Volšcuma 60. To se říkalo, jsme s vámi, buďte s námi. Tak v podstatě bych to i doplněla. My jsme s vámi, buďte s námi. Tu igelitku uklidňu. Ne, tu igelitku mám na to, až si sundáme roušky. Ty bys měl mít svoji. Jo. Jo? Aha, a ty si poposední, protože bez roušky nemáme rozměry mezi sebou. I když jsme divadelní manželi. Dobrý, ale poposední. Tak, malý moment. Bohužel si to tady dá takhle volně, což je nesmysl, že jo? No. No, tak jsme zase tady spolu. Přátelé, tak jsme tady zase spolu se Evičkou. Tak doufám, že nás rádi vidíte. Já jsem to sliboval, tak vidíte, Evičku mám tady. Není teda v plavkách, protože... Co? Co děláš? No nic, no nejsem v plavkách, tak já jenom tak koketně... Já jsem si řekla, že budu dneska večer na tebe abnormálně milá, tak dělám takovou... Protože jsi říkal, že jsem taková nudná manželka. Já sleduju ty tvoje. Já to sleduju. Nudná manželka, to už je manželství a furt si tady jo, na Moniku, jo. Naštěstí mám Moniku ráda. Ale já jsem si říkala, ne, já právě ukážu, že jsem taková fajn, milá manželka. No tak to bude nuda. A další věc, Bohoušku, chtěla jsem ti říct, že já tě beru jako takovýho staršího, mírně opožděného bratra. Tak. Tak to je pro mě novinka teda, no, to se napije. Já se napiju. Abych vám chtěla něco říct. Bob tady vyprávěl o tom, že jeho zájmová umělecká činnost je uklízení. Já musím říct, že má ještě jednu, a to je zdraví. A ne, počkej, Bohoušku, počkej, to neboj se ničeho. Bohoušek třeba mi zavolá ráno v 3:30, co má dělat, že vypil svojí přítelkyni kontaktní čočky. A já mu říkám, Bohoušku, tak to nech normálně plynout, už je snad ani nehledej jako pínový. A on říká, o to nejde. Ale já se bojím, že se mi ta čočka přilepí na tlustý střevo a že z toho vznikne nádor, jo. Zhoubnej samozřejmě. Tak mu říkám, tak si dej panáčka olivového oleje. A Bohoušek zavolá za chvíli, jak to má zastavit, protože vypil celou flašku. Tak to je Bohoušek a jeho tlustý střevo, jo. Teď jdu na vyšetření příští týden právě. V těch letech už by člověk měl. No jdu na vyšetření tlustého střeva, takže... Ty jsi magor. No ne, tak teď... Proč se... najednou tady se všichni bojí o plíce a ty jdeš se střevem? Já se starám teď o prostatu a teď se budu starat o tlustý střevo, protože no, na tohle já nemám čas. Já ještě musím říct jednu věc. Bohoušek měl internistku, ve který pravidelně chodil, vždycky se tam doplazil podle zdi a říkali, že má zřejmě infarkt.
A paní doktorka ho vždycky prohlídla a řekla, Bohoušku, musím vás zklamat, opět větry. Takže, Bohoušek, když už v lednu začal blbnout s koronavirem a že to chytne a že prostě končí a tak dále, tak já jsem si říkala, to už je pošuk, to není normální prostě. No a vidíte, je to tady, Bob měl pravdu a Bob je ten, nebo jeden z hlavních, kvůli kterýmu se my tady vlastně scházíme. To mě hrozně překvapilo. Tak to děkuji. Já myslela, že ty budeš hrozně v takové karanténě a že se budeš hrozně hlídat. No ne, já jsem volal do divadla, jestli nechtějí zvedat telefony nebo utírat kliky nebo savovat. Oni řekli, že ať přijdu a Tomáše i Michala napadlo, tak budeme vysílat. No tak je to napadlo a já jsem... Ty jsi to po čtvrtý. Já, ty seš tu... Ne, já jsem... Ty! Jo. Zdravím tě, mámo, já jenom ještě... Já zdravím taky, Nataš. Zdravím. Zdravíme tě. No, takže jsem začal aspoň něco dělat. Jako, já mám strach, že jo? Já jsem panický, ty mě znáš dobře, no právě. Já se bojím všeho. No právě. Ale taky já mám doma, já teď, když přijdu domů, potom natáčím, tak se celý vysavuju. Jo. Že já mám vysavovaný barák. A kompletně. Ještě to nepiješ. Ne, ještě to nepiju, to říkal psychiatr, až to začnu pít, tak je konec. No to už poznáte podle toho, pak když začne klepl pít savo, že je země v kritickém ohrožení. No a já bych strašně chtěla říct, že já jsem si myslela, že tady jsou jenom ty, o kterých jste si zavolali. Tak jsem se styděla zavolat, abych se jakoby... taková falešná skromnost, nebo taky nějaká taková panika, co když ti řeknou, víš, ale od tebe zase takovej zájem není, nevím, no. No a pak jsem dostala tuhle tu možnost, tak... Od začátku, Evi, bylo od začátku se v dotazech... A ty jsi mě moc nezmiňoval. Vždyť jsem o tobě mluvil furt. Ne, Monika jo, ale ty ne. To není pravda, já ne, jsem o tobě mluvil o našem manželství. No, to jsi vždycky udělal řekla manželství. To není no, já ti to dohledám. Ale já ti to dohledám ti taky, to dohledám. Když se mě ptali teď lidi, kde mám Evu, kde tohle, jak to je. Lidi se ptají. Tam se ptali lidi na účastníky zájezdu a ty si neřekl nic. Ty si řekl, že jsi vůbec skoro netočil. Natočili jsme spolu dva velký filmy. Dvě svatby, jeden pohřeb, nebo ne? Dvě nevěsty, jedna svatba. Jo. A účastníky zájezdu, jsi vůbec nezmínil. Tak ty jsi toho natočila víc, že jo? Tak já jsem natočil dva. Ale ty účastníci stáli za to zase. To vám musím říct, že vlastně lidi tenkrát nevěděli při natáčení, pan režisér Vejdělek nevěděl, jestli točíme, anebo už jsme dohráli, protože my jsme si tak povídali, že on říkal, už netočíme, už nemusíte hrát. A on nezjistil, nechopil. No my jsme říkali, my nehrajeme. My takhle spolu jednáme. Já se furt dívám do kamery, blbec. Já taky, já nevím, která a nás bere. To je tam do té tvý a tady, tady máme kamery. Jo, to je ten foťák. Ne, to je ten mobil. Položený na ležato takhle. Aha, dobře. To je náš, ten nás zabíjet. Ne, já mám ale tamhle instagramový tanoušky, tak ať už to mám za sebou, jo. Já bych chtěla říct, že pozdravuju všechny sestry a Bohušek taky z bývalého podvazkového hnutí. Oni sedějí, dokonce jsou vyšperkovaný. Podvazkách? Holky, no. A dokonce mě dojali, protože říkali, tak já si musím koupit lístek. A tady ještě to chci říct, že je hrozně mě těší, že takhle jakoby se ani koronavirus, že nás nepřerušil, ale že se na to díváte. A chtěla bych vám říct, že nám to hrozně pomáhá psychicky. A nebojte se o ty představení, nepřijdete o ně, prostě jenom přesuneme. My už budeme vyzrálí, myslela jsem si, že budeme i štíhlejší, koukám na Boba, že ne. Já jsem přibral, já jsem ne, mluvil. To tě roztal, to tě teď zlobím, to já taky, tohle, no, to není těhotenství. Já si vařím sám, rozumíš, a ano, já si vařím sám dobře. Sám to jím, protože mám všechny pryč, tak jsem sám, ani kočky se mnou nežijou, tak vlastně to všechno žeru já. Jak to, že tam nežije Čičolína? Čičolína kvůli savu nežije. No, ona nežije a ona mě zradila, ona žije u sousedu a říkají Vicky. Takže jo, já nemám takže ani kočičku úplně sám. Bobe, nech toho. Tohle si udělal jednou u Ester Kočičkový. Jsi začal říkat, jak jsi hrozně sám. A pak jsme se těch žen nemohli zbavit. Ano, to je pravda. I v plavkách se mi fotili holky. No. No, teda paní.
tak aby byl přesný. No tak přejdeme na otázky. Jo. Tomáši, máš tam nějaký? Tomáš. Dobrý večer, dámy a pánové, zpoza kamery Tomáš Přenosil. Moc děkujeme, že sledujete naše vysílání, jsme s vámi. Děkujeme i těm, kteří využili možnosti zakoupit si dobrovolnou vstupenku. Peníze, které získáváme z prodeje dobrovolných vstupenek, používáme na realizaci těchto vysílání. Bob i Eva jsou tady samozřejmě zadarmo, ale peníze jdou na provoz divadla, které je teď prázdné, nemůžeme vás tady přivítat. Moc se těšíme, že vás přivítáme brzo. Nejvíc nám pomůžete tím, jak říkala Eva, že nebudete vracet vstupenky a počkáte si na náhradní představení. Postupně všechny hry, které jsme měli odehrát, přesouváme. Každý, kdo má od nás vstupenku, tomu se ozveme. Prosím, buďte trpěliví, sledujte náš web a Facebook. A dotazuje tady, milí přátelé, plno. Jenom jak jste se ptali, tak vlevo úplně z mého pohledu je Instagram Evy Holubové, ve prostřed je Facebook a vpravo je YouTube. Takže proto jsou tady tři kamery, jak v televizi. Vende jenom jeden signál. Takže dotazy, dotazů je tady strašná spousta. Jakože jenom, vždycky jenom jeden? Ne, já ti to pak vysvětlím. Můžete se dívat, kam chcete. Udržujte oční kontakt se všema. Tak, začneme asi velkým okruhem otázek a to je váš vztah. Ptá se Nikola, jak je možné, Evičko, že jste po tolika letech vašeho divadelního manželství Boba ještě nezabil? No teda, promiňte. Nikolko, to bych byla sama proti sobě. Protože druhý Bob neexistuje. Kde bych já sehnala druhýho takovýhleho Boba? To je tam fakt takováhle otázka? Ano, no, to jsem si tam poslala já už odpoledne. Aha, protože jinak by mohla být otázka úplně naopak, jako podle mě. No to tak vidíš ty, ale ty vůbec nevíš, co já pro tebe dělám. Já jsem nad tebou takovej altán, já jsem tvoje bezpečí, já jsem tvoje muza. Rozumíš? Dobře, tak jo, děkuju, to je krásný. No. A to mám ještě dvě fotky, který dám na Instagram, až je tam najdu. A jedno, jak mě držíš na pouti v náručí. A druhý už jsem tam dala, jak děláme balet. No to jsme byli ještě mladý a zamilovaný. On byl strašný bohem. Hrozný bohem. Uměl si ze sebe dělat legraci. To jsem u žádného chlapa tak nezažila. Pak se z něj stala tahle paní, jo, ale... No, to už je jedno. Tak bychom přešli dál. Ano, Bob si také poslal svůj dotaz. Ano. Jmenuje se David Holub. Dobrý den, chtěl jsem oba moc pozdravit a mám otázku na oba. Na Boba Klepla, jestli si uvědomuje, že se stává největší hvězdou české karantény. A na paní Holubovou mám dva dotazy. Podívej se, Evio, Bob, když si posílá dotaz, tak myslí i na tebe. Tak dva dotazy. V prvním díle této talk show byla řeč o možném novém televizním filmu, kde by hráli Bob Klepl, Monika Absolonová a že byste tam hrála manželku Boba Klepla. A jaké je to mít doma domek na Sardinii, taky touží mít na důchod nějaký pěkný domek někde ve Středomoří. Jste nejlepší dvojice, bavíte mě vždycky, tak hodně zdraví. Takže první, Bobe, jestli si uvědomuješ, že se stáváš hvězdou karantény, protože u nás si byl tak hodný, už byl několikrát. A Evička má taky. Tak to děkuju. Čtyřikrát. Tenhle dotaz, tohle bych si sám nedal, protože já mám vždycky tenhle ten pocit i morální, že vždycky, když jsem moc hodně nahoře, tak pak hodně padám dolů. A zrovna v této situaci bejt hodně nahoře mi připadá dost abstraktní, jako jestli jsem teď... Absurdní si chtěl říct. Absurdní, jo, no, nemůžu česky, dobře. To je cizí slovo, Bohoušku, to není český slovo. To je cizí slovo. Ano, abstraktní je absurdní. Absurdně možná. No to nevymyslel Hus. To je cizí slovo. Jak by bylo absurdní rusky? Absurdné. No. To by bylo takhle. Ale že chci říct, že to je dobře, že to tak vnímáte, ale pro mě to není, že bych se z toho nafouk nebo byl nějaký z toho teď povýšený. Protože já tady, když skončí to natáčení, pak zase doma trpím. Jo, normálně, já si trpím, pak si zasavuju, zaluxuju a zase si trpím a těším se vždycky, když můžu pak zase vylíst a s někým si povídat před lidma, protože jsem na to zvyklý. Já už jsem to je pravda, i on chodí už do divadla. My máme chodit na šestou, já chodím tak na pátou a Bohuš chodí na čtvrtou, ale zase potom rychle domů uklízet. No a co ten váš společný film, to tady vzniklo, že no, to Evou... totiž to bylo jinak, tam vůbec o mě nepadla řeč. Já jsem to bedlivě, já jsem na to čekala, co budu dělat já.
Ale mě by vůbec nevadilo, protože to by bylo jako, jak říká Jiřinka Bohdalová, by byla by maso na kosti. Kdyby třeba jsme hráli my ty manželé a najednou by se tam objevila Monika. Jo. Jo. On by si myslel, že... Co? Je to jeho nová partnerka. A já bych skončila s Monikou. Jo. Protože mě se Monika taky hrozně líbí. Já když vidím Moniku Absolonovou, tak mám chuť si jí kousnout. Jako, že to nepřijde ti, ona je tak plná života a zdraví. Já jí zdravím taky, ona mi volala. Ještě volala mi, ať se chovám slušně. Jo, Monika no, to píše, že máte vás tak... oba dva miluje, sleduje. No, no já tě taky miluje. My taky, ale takže ty už takhle jí posloucháš, jo? No, teď jak jsi dlouho nebyla se mnou, tak teď trošku poslouchám Absolonku, no. Tak se nezlob na mě. No, no, já se na tebe nezlobím. My si to s tebou vyřídíme v obě. No, já vám to řeknu, ale normálně žárlí, jo. Dělá takovýhle keci, že jako nic a pak žárlí normálně. To je slabý slovo. Protože, no, ptejte se. Vladimíru by zajímaly nějaké vtipné historky z cestování ještě za dob bolševika. Jestli jste někam se dostali ven a něco vtipného, jestli by bylo. Tak já jsem nesměla nikam. Jenom do NDR, Budapešť, Rumunsko, Bulharsko. Bulharsko, vidíte, to mě teď napadlo, ale to nebylo spojené s totalitou, ale to vám musím říct, to má Evička taky ráda. Já jsem ve 40 letech chytl těžkou paradentózu, jo? To znamená, že mi vypadaly všechny zuby. Tyhle ty jsou umělý a jsou přichycený jako šroubkama, jako takový Lego, jo? Ne, šroubkama to je Merkur. Jo. Lego by byly nasazovací. Tak Merkur, ano. A teď jsem se, takže mi to nejdřív vytrhali a dali mi jenom klapačky a já jsem jel s dětma do Bulharska jako se koupat a tohle. A nikomu jsem to neřekl, ani svý přítelkyni, protože jsem se styděl, že ono se to tak jako ve 40 letech nepříjemně říká. A když jsem holčičkám ukazoval, jak se má stát v moře, jak se proti vlnám, tak přišla vlna a vyklepla mi všechny ty zuby ven a ztratili se mi v Černém moři. Jako na Jadranu bych je našel, to je jasný, to bylo hned, ale v Černém moři to bylo v háji, takže jsem byl takhle. Holčičky hledali a já jsem pak 14 dnů trávil na pokoji v hotelu, protože jsem se styděl vylíst ven, protože už mě tehda lidi znali z rodinných pout, jako nějakýho starostu jsem tam hrál. Takže já jsem vždycky v noci chodil a klacíkem jsem hledal na pláži, jestli se neobjeví moje zuby. A pak se stala taková věc, že si teda užili tu dovolenou všichni, vrátili jsme se do Prahy a já v pondělí ráno měl točit rodinný pouta a neměl jsem zuby, tak jsem volal svýmu zubaři. A kdy jste se vrátili? V sobotu jsme se vrátili a v pondělí se mělo točit. Tak jsem v sobotu zavolal zubaři a on říkal, no pane Klepl, já teď neseženu laborantku a tohle, to já nevím, jak to chcete. Tak jsem teda přišel v neděli k němu a on říkal, mám tady po jedný mrtvý Horákový. Klapačky, ale ona byla větší, tak mi to nasadil do pusy, teď to bylo takovýhle, tak to přibrušoval různě, ale nakonec mi tam padly, ale furt jsem byl takhle. Jo? A takhle jsem ráno přišel na Primu, na vysílání, jako na natáčení, a teď jsem šel takhle, Alice Bendová, Dana Moravka, co je Bube, a říkal, nic, to je paní Horáková, já teď s ním budu hrát toho starostu Šmída, jo. Takže kdyby to teď opakovali, což opakuju, mám pocit, tak nějakým díle uvidíte Klepla, jak je nepřirozeně takhle, tak to jsou ty moje zuby z Bulharska. To je ta moje dovolená v Bulharsku. Já vám tomu taky něco řeknu, ale ještě mu dám takovou radu. Nešáj si na ten obličej, Bobe. Proto já nosím ty rukavice, protože jednak tady je vidět, když jsem si šahla, a jinak je to nepříjemný, ale rozumíš, to si nešáj. Nevíš, čeho si se dotknul, nešáj. Já se doma vydezinfikuju. To je možný, ale no. Dobře. Dobrý, no nic, já vám chci říct k tomu, já s těma jeho zubama, jo. Tak jak jsem vám říkala, on mi říkal fakt všechno. A mě by nenapadlo, že mi neřekne, že má umělý zuby, že má vyndavací zuby, klapačky. Že má klapačky. A tak já prostě, když jsme spolu hráli hru Antona Pavloviče Čechova Ivanov, kde hrál titulní zároveň hlavní roli a hrál jí moc dobře, tak já jsem
s ním měla takový rozhovor, kde ho kádruju. Já jsem tam hrála židovskou dívku, ženu, která přešla na pravoslavnou víru a umírá na Souchotiny. A on prostě si tam začíná něco s mladou statkářovou dcerou. A teď byl takový před tou smrtí můj dialog s ním, kdy mu říkám, ty jsi mě nikdy nemiloval a nikdy jsi mi nebyl věrný, nikdy. A Bohu říkal, musíš to hrát naplno. A já jsem, to mám teď, koronavirus nás mezi sebe nepustí, ale prostě já jsem tam byla u něj a takhle jsem ho zmáčkla za ty jeho čelisti. A ta čelist mi vyjela. A já jsem v tu chvíli si myslela, že jsem toho zmáčkla moc a že jsem mu možná nějak vypáčila sanici. A tak jsem udělala jenom, Ježišmarja, z něj se stalo děcko. Padlo to do první řady, říkala, proč máš, vrťte mě. A já jsem se musela uklonit a jít pryč a už jsem ho tam nechala. On měl těsně před sebe vraždou a bylo mi to úplně jedno. Že Bob a jeho klapačky. No, ale to bylo, to ti chodili nějaký dopisy, ne? Do Primy. O zubech. Jo, ne, to ještě bylo, ty jsem vystupoval... V tom pořadu, ne? Ne. No, jak vždycky ti napsali, nenašli. Jo, tohle, to máš pravdu, ano. Pak mi začali chodit, já jsem to v nějakém pořadu hádek, kdo jsem to prozradil o sobě tenkrát. A začali mi chodit dopisy z Bulharska, pohledy teda, a tam bylo vždycky napsáno, nenašli. Jo? Nebo hledali jsme, nenašli. Vždycky z toho jmenovalo se to městečko Primorsko. A tam vždycky odtud mě přišlo až 100 pohledů přes televizi Prima teda. Nenašli. Takže, ale nedávno se mi stalo, že jsem o tom takhle někde vyprávěl a nějaký pán v poslední řadě při besedě, nějaký pán v poslední řadě se zvednul, takovej starší než já, přišel na jeviště a normálně vytáhl svoje zuby z pusy takhle. Říkal, tady máš a už držubu, nikoho to nezajímá, tyhle tvoje keci o zubech. A podešel zase bez těch zubů pryč, ty zuby mám doteďka schovaný, jo? Nebyl... Pro zichr, no. No, tak vy jste se ptali ještě na ty zážitky z cest za bolševika. Tak tohle nebylo úplně za bolševika, ale mělo to takový nádech. My jsme právě s tímhle Ivanovem měli tu čest hrát s divadlem Na zábradlí v divadle MCHAT, kde měl Ivanov svoji první opravdovou premiéru, když to napsal Čechov, a my jsme hráli ve 100 let výročím chatu. A pak jsme s tím přijeli do Omska. A hráli jsme na Sibiři. Na Sibiři to bylo velmi divoký, protože tam nám snesli všechno, přestože sami neměli téměř nic, byli hrozně fajn. Ten celý soubor byl udělaný ze všech bývalých z herců, ze všech bývalých Republik Sovětského svazu. Tehdy tam Pavel Landovský režíroval svoji hru. No a my jsme tam hráli a zrovna oni slavili narozeniny Lenina. Takže naše bába tutovka, paní Valerie Kaplanová, si nějak spletla dobu a právě si myslela, že za totáče, a na tiskovce stala a řekla, aby tady nebylo ticho jako po pěšině. Do Sovětského svazu jezdíme rádi a se Sovětským svazem na věčné časy. Na to ten Landovský řekl, vy jste to babě neřekli, že byl převrat a takovýhle srandičky. Jo? A pak byl veliký večírek, kde jsem já nepila, režisérka, ředitelka nepila, a jinak více či méně pili všichni. Takže my jsme je snášeli z toho hotelu jak raněný. A když jsme přijeli z Omsku do Moskvy, tak jsme měli 3 hodiny času. První, koho zavřeli, byl Leoš Suchařípa, protože vypadal oblečený jako Moskvič. A přišel a řekl, že chce 200 gramů vodky. Jo, šel v tom baru takhle na letišti Šeremetěvo, tam paní v čápošníkách takhle tam chodila a on najednou, jak byl Leoš rozjetý, říkal, baba, dávaj 200 gram a vytáh takhle nějaký dolary nebo co, a hodil to po ní a oni ho hned zavřeli, že jo. A toho zavřeli jenom proto, aby to nevypadalo, že Rusové pijou. A druhýho, koho zavřeli, byl Čtvrtníček s Petrem Pavelcem, zvukařem naším, který ho šli vysvobodit. A když tam přišli a dobývali se na něj, tak ta milicionářka řekla, pakaží kartu, a Čtvrtníček vyndal žaludský eso.
Takže šel rovnou zase do klece. A třetí, kdo je šel vysvobodit? Jsem šel já s azbukou, kterou umím, že jo, tak jsem tam šel. No a říkej, řekni ale, co jsi řekl rusky, to bylo nádherný. V tom alpíčku, tam stál ten policajt, Leoše jsem viděl čtvrtnička za katrem a já mu teda tak v ruštině a vám řekni to ale no, řeknu. Já říkám, tavarišti, što vy děláte, vy zakýli takového balšového aktora z maštába Smaktunovského, što vy děláte? A policajt řekl, ještě slovo, to, že v tjurimu pejdeš. No takže ho vysvobodil pak pan Lisenc Dobrovský, který za něj zaplatil $200, tak ho z té vězení ho dostali oba dva a pak jsme letěli do Prahy a ještě stihl Leoš kousnout letušku do nosu, no. Tak to byl náš návrat. To byl návrat ze Sibiře. A Doubravka Svobodová, ředitelka divadla Na zábradlí, líbala pilota, protože byla šťastná, že nás všechny dovezla domů v pořádku. Tak to byly jakový zážitky z cest. Pavel Krejčí, tady bych navázal. Pamatuju si vás oba z legendárního strýčka Váni ze Zábradlí a s láskou vzpomínám. Dokázali byste vy taky hodit nějakou vzpomínku na tohle představení? No, tam mám velkou vzpomínku. Já jsem hrozně byla nervózní, že mám hrát 28-letou překrásnou Jelenu. A tak jsem to říkala dramaturgovi, kterým byl Leoš Suchařípa. To, co řekl vám, nemůžu opakovat, protože není po 8. Ale řekl něco. Tady jde o to, že Jelena má, a teď řekl dámský přirození naplno a říká, a ty máš, tak se o nic nestarej. A bylo, Bohušek mi hrál Astrova, měli jsme milostnou scénu na tom, na střeše. Na střeše. Na pise, nebo to vypadá divně. Já vím, mně to přišlo divný. A nemáš tady do ruky, ale do rukávu. Ale když mám rukavice. Jo, ty máš rukavice. Aha, pardon. Ještě slovo skaří, to, že v tjurmu pajděl. Napise. A já jsem si říkala, tady se zakuckala Zlatka, Moňa. No, ale jsem si říkala, nesmíš kuckat. Já? Kuckají i diváci. Tady Pavla Vidumová píše, teď jsem si dost nehygienicky poplivala monitor, jak se s něj budu muset koukat v roušce. Takže kucká se všude. Jo, jste milá, děkujem. Děkujem. No, co jsme dělali? My jsme hráli na střeše milostnou scénu. Ano, to bylo tak krásný, tak krásný. To jsem ještě hrál seriózní divadlo, to jsem dělal takový vážný role. Jsme oba dva byli možná poloviční, takže takovým malinkým vokinkem, protože Petr říkal, kde by si chtěla, byl, říkal, kde by si chtěla mít ten milostný dialog s Bobanem? A já jsem říkala, na střeše. A to mě nedošlo, já jsem myslela, že přinesou dva komíny a my se tam budeme kolem něj honit. Ale tam se opravdu spustila střecha na generálce, pamatuješ? Ano. Naštěstí nebyla veřejná, padla dopředu. Pak to drželi, tam to drželi dva kluci a my jsme tam lítali po té střeše. A to bylo hrozně krásný. Na to rádi vzpomínáme. A teď vám ještě řeknu jednu věc a myslím, že už se smí říkat. A jestli ne, tak za to budu mít problém. Ale my se ke klasice trošičku vracíme. Pozor. Budeme zkoušet. Mám říct já nahlas? Ne, ty to řekni, ty jsi přiznala. No, ne, ty se bojíš, že budeš mít průser, ty. Já to klidně na sebe beru. Můžeme to říct? Já nevím co, ale klidně to řekněte. Míšo, můžeme to říct? Jo, tak to máme dovolený. Tak, prostě budeme zkoušet hru Nikolaje Vasilieviče Gogola. Revizor. Jo, hejtmanka v alternaci, protože kdo to bude režírovat, Bobe, řekni. Eva Holubová. Tak. Za vydatný podpory, protože to je vaše rodinná hra, jak jsem zjistila. No, to znáte všichni. Já ji znám od 6 let. Tím babička ti vyprávěla, moje ne? Moje gruzinská babička mi ji vyprávěla jako pohádku a recitovala mi z něho a tohle, takže já to znám v podstatě naspaměť tu hru. A jednou jsem Chlestakova, dokonce toho mladýho Chlestakova jsem hrál v divadle Na zábradlí. A teď už jsem ve věku hejtmana. Toho mladýho, jak on ukazuje, mladýho Chlestakova, bude hrát Krištof Hádek. Hejtmanku jakoby to nastuduje a já to potom od ní operu, bude hrát, tu si vybral, ona kejvla.
Zuzana Kronerová, kejvla, až když zjistila, že to bude v mojí režii. Jo? Mi teda aspoň říká. A dceru hejtmanky, hejtmanka je Anna a dcera je Maria. Já si vždycky pletu tyhle ty dvě. Tak alternuje Sabinka Remundová a Iuška Pazderková. Pak tam hraje Přehršel herců úžasných z našeho studia 2. No a je, uvidíme, jak nás koronavirus nám dovolí, ale Jana Bačová-Kroftová, která dělá scénu, tak už má navržený kostýmy, který mi pomáhá její syn. To mě hrozně baví, protože Krištofovi je 16 let a má neuvěřitelný nápady, žádný klišé. Už je i hotová scéna, ti ukážu, fakt to je moc hezký. A budeme mít i light designérku z Londýna, Barušku naší, jestli teda se sem dostane a tak dále, takže to bude úplně, my to budeme hrát hodně tradičně, jsem si původně myslela, ale teď, když jsme si začali dělat s tou scénou ty věci, tak já, Bobe, to mi musíš pomoct, musíš mi přemluvit ty ostatní k tomu. Víš, že to bude i takový místy takový jakoby stylizovaný. Jo, dobře, no to ne, já kecám. Já stejně budu vycházet z ní. To je, jde o to dobře obsadit. Aleš, hele, něco vám řeknu. I tady v Rio de Janeiro se ta karanténa snáší mnohem líp. Děkujeme, pozdravujeme z Ria. Jinak tady máte diváky i z Irska, z Anglie. Čechy nebo Angličany, že bychom řekli něco anglicky? Můžeš, všichni píšou česky, ale můžeš klidně i mezinárodně. Vysíláme v současné době akorát pro 4145 lidí, u tebe dalších 219. Takže u mě je 219? 222, teď jak se podívala do kamery, hned přibyli. Možná to Facebooku okamžitě ke mně na Instagram. Ne, já umím jenom větu, kterou jsem říkala, když byly děti na anglickém gymnáziu, kam jsem, když jsem jednou nemohla nikoho sehnat, tak se mnou šel šéf našeho divadla Michal Hrubý, aby překládal, protože já umím jenom I am speaking something, understand nothing. A Bohuši, co ty umíš anglicky? Já umím německy, ich bin Schauspiel aus Prag, wie viel kostet diese Reise? Anglicky umím maybe yes, maybe no, maybe I don't know. S tím jsem uspěl i v dánském rozhlase, i ve Švédsku. V dánském rozhlase? No, já jsem vystupoval jednou v dánském rozhlase a měl jsem mluvit a mluvili jsme anglicky. A já jsem dělal, když jsme tam byli tenkrát, ne, že bych seděl v rozhlase. Přišla redaktorka v Kopenhagenu normálně. Jo, jak jsme tam byli spoutí. Ano, spoutí. A ptala se mě a já jsem dělal jako bohemsky, že umím anglicky. A trefoval jsem se přesně, ona mluvila anglicky, já jsem řekl většinou vždycky to of course, yeah. Yeah, of course. Maybe yes, maybe no, maybe I don't know. Jednou jsem na to projel, když jsem jel v New Yorku taxikem a černošský taxikář jel a vyprávěl mi něco, abych se podíval na tohle a na tohle. Já jsem furt dělal takový, of course, yeah, very, very fine, jo. A on potom se na mě podíval a řekl, do you speak English? A já říkám, sorry, nothing. Tak to se pak naštval. Takže to je moje angličtina a ruština to potom. No já to mám tak, já prostě jsem, patřím mezi ty, začínáme po 50. Ale ještě jsem to nevzdala. Ještě jsem to nevzdala a teď je to v té Anglii hodně blbý, Bůh ví, jak dlouho se z toho budou dostávat, ale chci tam jet na ten kurz, jako byla Ivanka Chýlková. Ale prostě já se nestydím. A ono všichni říkají, tak to máš dobrý. Ne, když se nestydíte, tak potom vůbec nemáte nějaký ten motiv se zlepšovat. Mně to je jedno. My jsme byli v Norwich, kde studovala dcera, tak jsme tam byli za ní se synem a tam byla nějaká z Hare Krishna a já jsem si s ní začala povídat a ona se mnou, tak já jsem řekla, že 15, náš Adam říká, který u toho byl, že 5 minut, jo. On říká, tak vidíš, 5 minut normálního souvislého vyprávění. On říká, mami, ale ona asi byla světá. A ty si ji vůbec nerozuměla, vy jste se každá bavili o něčem úplně jiném. No. Ale já měla pocit, že ji odpovídám. A tak jsme jako se krásně ale ty umíš ještě italsky. Jo. On umí vždycky ty věty, které hrál. No, ma visto la signora Duncan Danzare, evo descrivere la sua arte superiore. Che cosa posso dire? Voi siete una leggenda. To mám ze hry. Počkej,
tam si něco vynechal. Ten jasný. Konec. No jenom, aby stole senior Duncan Danzara, devo descrivel la sua mère superiore. Che cosa posso dire? No, ne. Promiň, ona je teď odbornice Eva na tu italštinu. Ano, to jsem si to... to jsem měl v období, kdy jsem mluvil jenom italsky, ano. V jedníce. No to bylo právě v těch účastnících zájezdu. Oni nám zavolali. A zavolali nám, jestli bychom tam nehráli. A já jsem si říkala, kdyby to asi tak mělo být. A protože zavolali koncem srpna a oni říkali, no někdy na podzim. A já myslela až dalšího roku, protože to se musí strašně dlouho připravovat. A oni říkali, ne, už tenhle ten říjen. A já jsem říkala, aha, to že vám někdo vypad. A oni říkali, ale proč vy vypad? Já jsem říkala, no tak kdo vám vypad, jinak to neberu. Protože já mám ráda, když ty přípravy jdou pomaloučku a když prostě se do toho tak pomalu dostáváme. Taky jsme měli strašně představení už ano. V diářích. No a oni řekli, pak teda řekli, že jo. A řekli tenkrát Libuška Šafránková a Jaromír Hanzlík. A já jsem si říkala, ty vole, nahradit 3 oříšky pro Popelku. Já, kterou chtěli vyhodit z damu, že není žena, která kvete, že jsem málo slovanský typ, to jako je výzva. No a když mi řekli, že mi manžela bude hrát Bohouš, tak jsem říkala, tak to samozřejmě, to je úplně v pořádku, jenom ho tam nepouštějte samotného, neposlechli. Vzali si ho tam o 2 dny dřív. O 2 dny dřív. Já přijíždím po představení, jsem vyjela, dopoledne přijíždím, on už... My jsme ty účastníky točili v Itálii, abyste viděli. Severní, no. On už tam je se sklenkou vína, opřenej, zavěšenej na recepci, tam chudák, mladá, krásná recepci, úplně zoufalá. A teď jako říká, tak je to v prdeli, moje wife přijela. Tý se strašně jakoby ulevilo a Bohouš, který je abnormálně čistotný, tak si tam hned koupil blbeček, že jo, pruhovaný tričko námořnický. Tady špageta, tady červený víno, kafíčko, všechno, co za ty 2 dny měl, tak je. No tak já jsem si říkala, tak počkejte, holomku, tak ať mě pozve na oběd. V tom městečku byly 3 hospůdky. Ze všech vybíhali pinglové, báby od nádobí, štamgasti, všichni křičeli bobo, bobo a mávali kytarou. To jsem věděla, že bylo zle. Protože on si koupil do každý té hospody kytaru za ty 2 dny. Hraje jedinou písničku, když je zlitej. Bohušku, prosíme ukázku. No nevím, jestli to čeští diváci počkej, přežijou. Já jsem miloval Vladimíra Vysockýho. Víte, to byl takovej... Kryl český. A jedna část té písničky je... Teď se nelekněte, prosím vás, u těch obrazovek, sociální diváci. Jenom kousek předbedu. Děvušky na tratuáry, děvušky mají prostitutky, leningradský je, davaj, davaj, davaj. No. A s refrénem davaj, davaj, davaj odhazuje kytaru a vrhá se na první ženu, Ježíš Nataš, promiň. Teď si mě došlo, že to sleduje máma. No, ale máma to zná už, ty tvoje historie. No, moje? Moje, moje. No a tak tam prostě takhle jakoby, tohle tak já jsem říkala, a Bohouš, když vás pozve na oběd, tak si nenechá zaplatit od chlapa, natož od ženský. Neměl diety. To jsem říkala, jak si vyber. Neměl, už mu to nedalo ten bankomat. Tak jsem říkala, tak se nedá nic dělat. Přátelé, rušte Bohouškovi hotel, teda pokoj. Ty peníze mu dejte, ale ke mně, já mu je budu vydávat. A Bohoušek bude... jak se tomu říká, přístavek, přistýlka. Ty se mě ptáš, jak se tomu říká? No ne, já se tě ptám, protože jsem tady v divadle, tak normálně se tomu říká přistýlka. Jo. A díky tomu jsme to natočili. Jo, ležel jsem u ní na přistýlce a když jsem si něco dovolil, tak mě majzla mokrým ručníkem přes hlavu. To už jsi si nedovoloval, dovoloval jsi si předtím. Jo, jo. Tady už jsi si nedovoloval. Jsi měl plnou hlavu těch malej holek, tam, co tam běhali. Ale Ivan... strašný. Iva se ptá, kdy vy dva jste se potkali úplně poprvé. Moc děkuji za zpříjemnění večera, jestli si vzpomenete. On si nespomene, ale já si vzpomenu, na Damu hrál v tom ročníku, jak byl Eva Salcmanová, Láďa Matějček, oni dělali Rychlý šípy. Rychlý šípy, ano. A Bohoušek tam, jestli znáte dobře Rychlý šípy, tak
je tam jedna taková příhoda, jak chlapečkovi spadne balón do kašny. A on tam vběhnul a dělal hapal balón, hapal, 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 hapal a musel to dělat asi 10krát, protože byl úplně nejlepší. Pak jsem ho viděla já v disku představení Rodina Tótu, ale tam si hrál majora. Když to potom, když jsme to hráli... S Oldou Kaiserem, tak jsem hrál Tvýho manžela. No. Takže ty se takhle vracíš do těch her vlastně úplně v jiný roli. No a když jsem ho viděla na pouti, tak jsem si říkala, teda to je neuvěřitelný, jako on je tady. Jo, teď měl velmi vtipně udělaný to loutkový divadlo, já vůbec nekoukala, co dělá těma rukama dole, já koukala jenom na něj. Teď tam přišla odpoledne jeho paní. A to už to teď asi můžu říct. Můžeš, všechno můžeš. Teď. Veroniko, promiň. Jeho paní s malým jeho synem, Králíček se mu říkal, a se říká, tak on je ještě skvělý manžel a dobrý táta. Bylo večerní představení a on říká, hele, když to skončilo, tady se to všechno ožere, pojď radši si přespat u mě. A tam hrál Koubek, Marie, za kým zase spěcháš na harmoniku? A Bohuš už začal šněrovat stan. No, tak jsem ho majzla kašpárkem po hlavě a od té doby jsme manželé, bratra a sestra. No. Bratra a sestra, dobře. Janu právě zajímá, jestli byste si dokázali představit, že byste byli doopravdy manželé. Tehdy jo. Já to teď vidím úplně reálně. Manželství po 35 letech, to je plně přirozený. Tady ty testosterony už ve mně nejsou, že jo? Tak je to takový jako teď už v pohodě úplně. A ty naše dialogy a povídání si a takhle jako v soukromí, to normálně... Jako já to vidím tak, že tehdy jo, protože on byl opravdu neuvěřitelně zajímavý a charismatický. A teď bych měla pocit, že žiju se svou matkou. To jsem si na tebe připravila. To jsem si připravila, proto jak tady říkáš, jak on od toho kola tý Moniky úplně celý rozteklý, jak améba. A pak takový jako Eva, to už je manželství a tohleto. Tak já jsem, přátelé, pořád ještě kreativní. Jo, to byste měli vidět, jak se on tváří, když nastoupím do auta. Ano, to je prostě Sophia Loren Hadr. No ne já, jak ty se tváříš. Jak se tváříš? No ty se netváříš jako Sophia Loren. No já ne. Ty si normálně, pak mi řekneš, třeba nevím, včera jsem byl ve Vířivce, nebo se podívá na mobil a řekne, no tak teď jsem vydělal 16 voltů, nebo co. Jo, já mám tu elektránu na střeše. Jo, to vám musím ale říct, teď mě připomněla Věčka, že takhle se chovám. No jako starý dědek se už chovám. Ale já jsem si pořídil elektrárnu, fotovoltaiku na střechu. A to je teď moje velká zábava. Já to mám na mobilu takovou jako aplikaci, že se dívám, kolik vyrábím a kolik bych jako zasadil stromu. Nebo vlastně tím, že... No ne, protože šetřím ovzduší. A ty stromy jsi mi nikdy neřekl. No to jsem ti nikdy neřekl, to jsem si nechal až na dnešní večer, abych byl proto taky kreativní. A normálně už tam mám les prakticky a třeba se podívám někde v cizině na sebe, jako na tu mobil a dívám a říkám si, čeče, tak jenom dneska 16 kW, to je slabota. No. A někdy kouknu na 300 kW, jo, to je nádhera. Takže já jsem takovejhle šílenec přes tohle. Tam se vzruším, jinak už se nevzruším. No, ale já jsem to viděla s tou Monikou. Ale prosím tě, nech toho, vůbec se nevzrušoval. To jsou nějaký tohle to vůbec. Babe, já tě znám, líp než sebe. Prosím vás, další dotaz. Hanka z Irska se ptá, jestli si Bob vzpomene, že mu kdysi před 15 lety před divadlem v Jungmanově ulici vyznala lásku. Jestli tě to potkává často? Potkává, nespomene. A teď poprosíme Boba, jestli by mohl zareagovat. No. Tak jak vypadala Hanka? Hezká byla. Měla takový mikádo a byla vyšší o hlavu než já. To není těžký. To není těžký, já jsem se dost divil a nebyl jsem na to připravený. Úplně, ale tak matně si vzpomínám. Zdravím tě. Hanka děkuje, velká faninka i Evy, tu sleduje na Instagramu, děkuju. Takže zřejmě si to spolu ještě holky vyřídíte na Instagramu. Ne, jsme v pohodě, Haničko. Ne, my jsme úplně po 35 letech, prosím vás. Co tak budeme řešit?
Dobrý večer, paní Holubová, jsem student filmu a považuji vás za opravdu jednu z našich nejlepších filmových hereček. Mohl bych se vás zeptat na vaši hereckou metodu, když stvárňujete postavu, co přesně si představujete a jak se do potřebných emocionálních stavů dostáváte. Děkuji a přeji zdraví, Daniel Karas. Není na to univerzální recept. Snažím se vycházet celku, jak na divadle, tak ve filmu. Snažím se dostat z režiséra a z dramaturgů. To vlastně, čím já, ta moje postava slouží tomu ději, to ty máš stejný, že nesolujeme. A pak, když už to teda pochopím, tak se snažím si ji nějak zpřítomnit. A tam i čerpám z lidí kolem mě, nebo z lidí, kteří se mi prošli životem, nebo i z lidí, který jsem viděla v nějakém filmu. Je to různý, záleží hodně na režisérovi, co vám dovolí, kde je ta hranice. A taky záleží na tom, s kým hrajete. My jsme malá země, takže vlastně už jsme téměř hráli všichni, každý s každým, a to jako ovlivňuje. Jako můžu říct, že jiná jsem, ale možná to tak nevyzní, jiná manželka s Kajzerem a jiná s Bobem. Jo, tam to je pravda, no. Já jsem si taky všiml, tam já taky trochu žádlím na tohle. Tam až ty líbáme, líbáte se všichni tam furt, ale tam zase ty jsi ta stíhačka. No. Filipa z Kuřimi zajímá, jestli by Bob mohl vzpomenout na natáčení Western Story. Jo, pamatuju Western... S těma spodárama? Ne, to jsme na Moravě točili, tam hrál Landák. A tam si hrál toho golfového? Ne, no, golfový. Western Story to bylo, kovbojové jsme byli a bylo to, ano, to bylo krásné. Jezdil na koni? Já na koni nejezdil, ale bylo to jako z kovbojského prostředí. A vzpomínám na to rád, víte proč? Protože tam hrál Pavel Landovský, byla je to poslední role. A on už byl takovej celý chudinka mimo a vždycky, když měl natáčecí den, tak řekl, takovým tím, jak on byl takový hlučný, vždycky říkal, kde klepl, bez klepla nehraju. Tak mě museli přivíst, i když jsem neměl točit, normálně posadili vedle něj a on říkal, teď mě můžete točit. Tak co ty malej rusáku a zase tak tady a takhle furt jel. Ale on tě měl rád. Měl mě rád, strašně. A byl velký rusofil. On byl rusofil, ale tak na to vzpomínám rád, na Western Story, ano. I tam na ty všechny lidi, co byli. Máme tady trochu osobní dotazy, tak já je zkusím položit. Já. Uvidíme, jak se k tomu postavíte. Marek se ptá, řeknete nám, prosím, co nejhoršího jste udělali svým dětem? Děkuju za skvělá představení, která hrajete. Co nejhorší? On tak to můžeme přetočit na co nejlepšího jste udělali svým dětem. Ne, to neřeknu. Už mám. Tak Bohoušek má, už ale byli, já neřeknu. Když byly děti větší a bydleli se mnou v tom domku malým, co teď mám za Prahou a jak tam budou nakonec bydlet stejnak všichni, tak jak jsem z toho měl nějakou vysokoškolskou kolej tenkrát, když studovali a tohle, tak tam měli kamarádky a kamarády, já mám dceru a syna a já jsem pak už neměl na to nervy a protože jsem uklízecí typ, tak vím, že co nejhorší jsem mohl udělat, že jsem vždycky tam v koupelně vytáhl nějaký kalhotky nebo podprsenku a říkal jsem, čí to je? A když bylo dlouho ticho, tak jsem to hodil do kamen. A to mě moje dcera tenkrát vynadala, Klára, říkala, tati, to je nejhorší, co jsi mohl udělat. Ty normálně nejsi schopen počkat chvilku, aby ti to... Já jsem říkal, čí to je? A šlo to do kamen. Já jsem to pálil. Tak to bylo to nejhorší, co jsem těm dětem udělal. Jinak vlastně já na ně nejsem moc zlej, já mám systém přísných očí. Jestli jste si všimli, já mám výrazný velký oči a když byly děti malinký, tak já jsem je vždycky tím strašil, že vždycky, když začali brečet nebo něco, tak jsem je odevřel a udělal jsem takovýhle pohled a oni zmlkli. Tak to byla moje metoda. Teď je to na tobě. Já to neřeknu, protože bych mluvila o někom jiným. Kdo tady není a se dívá, jestli se dívá Matěj, Karolína, tak Adam se určitě nedívá, tak jim mávám. Co jim udělal Bohuš nejhoršího bylo, když jim nakecal. No jasně. No tak my jsme propojený nádoby. Když jim nakecal tenkrát,
Mě měl na prázdniny, nevím proč, jestli jsem točila, nebo co, nebo jestli chtěli být s ním, oni ho milovali. Tak jim nakecal, že se zná s ufónama. Oni byli malí a uvěřili mu to. Cože mu uvěřili, že se s nima znal, uvěřili, že jsou ufoni. A dokazovali mi to těma blbinama, co jim všechno napovídal. To nebylo ještě to, že končíme nějaký to 21. prosince, to jsem jim řekl daleko dřív. No, to byli opravdu ještě malinký. Ty byly úplně vyvalený. Ale to je takový jakoby nejhorší i nejlepší zároveň. Já jsem ufolog, jo? Já to miluju a věřím na tyhle věci. Ano, jste s neboštíkem Karlem Gottem vždycky rozebírali. Ano, s Karlem jsme to rozebírali, my jsme si v tomhle rozuměli, teda ne, že bychom se takhle často stýkali tenkrát, ale dvakrát jsme se s Karlem viděli a vyprávili jsme si o těchto těch věcech nadzemských a hrozně jsme si rozuměli. A já doteďka to mám v sobě a nechci tady vytvářet nějakou paniku a konspiraci, ale to klid, to, co se děje, jako já to mám všechno zdůvodněné. Já tady vím, kam to kráčí. A to neříkej, já napiš knihu už konečně. Dobře, předávám slovo Evě. Ne, tak dál už otázka není. Otázka jiná osobní na Evu, půjdeme ještě blíž k tělu. Kdy jste se začala otužovat a co vás k tomu vedlo? Kdo vás k tomu přivedl? Máte nějaké rady pro ty, co by s tím chtěli začít? A je pro vás velký rozdíl se otužovat jen tak doma ve sprše anebo jít ven do přírodního koupání, rybník, řeka a jiné? Děkuji, jste moc super, oba dva, Helča Rakušanová se ptá. Děkujeme, Helčo. Tak, Vás já znám. Zdravím. Já se dívám furt na nějaký tady kameru a vlastně se dívám blbě. Budu se dívat na tebe. Helču Rakušanovou já znám. Mm-hmm. No, ale pokračuj, odpovídej na otázku. Já když jsem začala chodit s mým manželem a už potom jsme měli i děti, tak to bylo vždycky tak, že on spal v trenérkách a v tričku a já jsem měla na sobě dlouhý pánský spodky, ponožky a flanelovou dlouhou košeli a tak a byla jsem takový zmrzlík. No ale prostě on furt větral a vlastně, abych s nima držela krok, tak už vlastně dětem bude 27, tak vlastně jsem se začala otužovat. Když jsme měli chalupu u Želivky, tak jsme se začínali koupat o Velikonocích a končili jsme někdy v listopadu na Martina 11. Pak jsem to přestala dělat, pak jsem to zase začala dělat a mě to dělá dobře. No a pak Kamu a Robi Ček z Instagramu mě pozvali na tu metodu, a já nikdy nevím, jestli Vim nebo Vin Hofa. Vin Hofa. A jako, ono to má, já nemám doma rybník. A budeme chodit s manželem, až to povolí, bude se smět, budeme prej chodit do hostivařské přehrady, jo. Ale abych to udržela, tak to prostě dělám furt. Takže já ráno se rozdejchám, to vám tady nemůžu ukázat, protože kdyby tady náhodou lítal ten věr, tak ho dostanu do sebe. Ale prostě třikrát se zhluboka nadechnout, lehce vydechnout, nadechnout, lehce vydechnout, nadechnout, lehce vydechnout. Tu metodu si najdete. Popisuje ji i na YouTube Vědomý život Tereska a teď nevím, Teresko, se omlouvám, jak dál. No a pak si zacvičím a Bobe, než vlezeš do té vody, musíš dělat hu, ha, to musíš dělat, úplně se rozehřeješ. Teďkom teda má Zukař radost, protože mu tady jedu s těma korálema, teda s perlama. A jdeš do té vany buď, anebo se osprchuješ prostě. A já už jsem tam stála a manžel říká, nechtěla už by si vypadnout, protože já jsem se zamyslela a já už tam jsem třeba 5 minut klidně. Jo? A nepotřebuješ žádný léky, prostě endorfiny jedou, serotonin, tohle to všechno. Ještě si do toho vlastně zadarmo posilujete imunitu. Je to fakt báječný. A jak do toho? No tak nic. Tak prostě důležitý je, ne, když jdete pod tu sprchu, tak se vylikáte jak... Ne. Prostě naopak dejchám a sklidním to. A dejchám a sklidním to. Musím říct, že když jsem byla na tom školení, tak tam mladší lidi, jo, furt dělali takový, já to nedám a tohleto. A jsem říkala, srál, bodkové.
A hned jsem se tam narvala jako první do té skupiny. A vylezla bych hned. Vylezla bych hned. Začala jsem, tady studený a takový jakoby hysterie starší dámy. Ale věděla jsem, že na mě koukají ty dvě další skupiny a že tím jim vemu morál. Tak jsem vydržela 2 minuty, teď jsem chtěla říct 2 hodiny, 2 minuty ve vodě 2 stupně. A chci to pokračovat v tom dál. Tady to dělá i Krištof Hádek. Ty chodíš taky do toho krya, tam chci chodit. Já to nedělám ještě. Ale budeš. A chci prostě, aby to dělal Bohouš. Já bych byla hrozně ráda, protože totiž Bohouš má výřivku a kdybychom ji naplnili studenou vodou a mohli bychom i ledem, předtím si dál děláme. Zkusit to. A už si začíná být vedro. Jo. Cítím se trošku trapně, ale no a to je to naše manželství. No, ale pak si tam manžela. Pak si má manžela Mirdu. No a ten naše si nemá sociální sítě. Ten neumí ani zapnout, ten ani restartovat počítač neumí. To to nebaví. No takže prostě fakt to doporučuji a zkoušejte to tou sprchou a ono jako jde o to si navyknout. Co ty uděláš ráno, když vstaneš? Já? Se tě ptám, ano, ty, no kdo? Ne. No ne, já ráno, když vstanu, tak se jdu vyčurat. Dál? Dál, napiju se vlažný vody, ano. 2 deci, pak si... 1/4 litru by bylo lepší v tom věku. Pak odemřu všude okna, vyvětrám a zaluxuju si jenom takovou krátkou 5-minutovkou. To jedu takým tím lehkým vysavačem, jenom spodek si jedu. Pak to dodělám a pak si udělám rozcvičku takovou jenom na záda, dozadu, dopředu, dozadu, dopředu. Dám si kafe, jdu si cigáro, jdu si lehnout a pustím si 24. Pak se rozčilím a jdu něco dělat na zahradu. Takhle vypadá moje ráno. No, tak to změníme. Já prostě ráno to okno taky otevřu. Ano. Doběhnu si třeba na záchod, ale to asi tak v podvědomí. To si vůbec neuvědomuju. A prodejchám se napřed. Prodejchat se. A vypiju 1/4 litru vody. Čtvrt litru vlažný, aby se nemusela ohřejvat a ani schlazovat. No a třeba oba máme zahrádku, tak jdu ještě cvičit Tibeťany, nebo běhám kolem té houpačky takový, protože nechci běhat v parku. No jasně, tak běhám kolem. No a voda váže kyslík a takhle jakoby pozbuzená bych se mohla jít znova lehnout. No. Člověka to unaví trochu toho. Trošku jo, ale tam je dobrý si udělat body, napsat si, co všechno má člověk dělat, protože takhle jste v euforii a nevíte, co by. Jako. Když vím. To je právě ten můj problém. Já dělám věci doma a snažím se udělat co nejrychlejc, abych si pak mohl lehnout. Takže já mám třeba hodně práce, i to vysávání, uklízení, já si peru, sám si vařím, já vím, všechno si udělám a mám to v 9 ráno hotový, všechno. A pak si řeknu, a teď si můžu odpočinout. Lehnu si k ty obrovský televize, já jsem si koupil obrovskou, a pustím si ty komentáře a začínám se naštvávat, tak pak jsem se naučil metodu, že si vypnu zvuk, a jenom poslouchám ty politiky a komentátory. Nejenom se díváš na jenom se dívám a vždycky si je dabuju sám. Jo? Dělám si do toho takový vnitřní dubbing, takže ty lidi dabuju a pak je vlastně zkoumám jako lidi. Protože často jako herec objevuju v těch lidech, a teď nebudu jmenovat, v těch lidech, jestli je cholerik, nebo je poseroutka, nebo je takovej celý méďa-béďa. A to já vidím právě bez toho hlasu, že v tom hlasu se skrývá, jakože teď taky dělám takový, jakože jsem. Ale na očích a na mimice najednou vidíte tu podstatu toho člověka, toho, dá se říct, i politika, i vůbec všech lidí, jako co tam jsou. Někdy i ty moderátorky studuju. Jako sama doma. Sama doma, no. To mám právě v Líbánkách na Jadranu. No, to přišel... Taky jsem přišel asi sednout do auta, kde už seděl. A říkám, co je, co se zase tváříš. A on říká, no, já už nemám testosteron. Já jsem říká, jak jsi na to přišel. Říkám, dneska jsem se díval na Sama doma. Dál už bez vysvětlení. No, já jsem se díval na Sama doma a tam byl nějaký pan doktor. Jo, takhle. Říkal, že
muži v mých letech od 60, že můžou ztrácet testosteron, a já jsem to nedoposlouchal, že já se hlavně dívám na ty moderátorky, že? A já myslela tam, že ti to došlo. Že jsi se na ně díval a nic, jako. No nic, no jasně, jo, teď jsem to pochopil, to je složitá metafora. To taky, ale došlo mi to i s tím doktorem, který tam říkal, že chlapi nad 60 to můžou mít. A nedoposlouchal jsem ho, letěl jsem hned, jel jsem autem do lékárny. A v lékárně jsem říkal takový mladý magistře, prosím vás, máte testosterony? Teď ona úplně zrudla, teď mě jako poznala, jako klepla a říká, promiňte, vy máte nějaký problém s erekcí? Já říkám, ježíš, proč o tom mluvíte? Nějaký vitamíny, jako jsem slyšel sama doma, že dáváte nějaký vitamíny, že to s nima budu zase... To ne, to se dává napřed. Tak jsem odešel, pochopil se, že jsem vůl, protože ten úbytek testosteronu prostě cítím. Vidíš? No. Já vím. On má jednu takovou větu, že konečně se na nás nedívá jako na ženy. Ano, ale jako na lidi. Budeme mít 8 hodin, rád bych informoval diváky. Ježiš, já myslím, že 8 hodin už mluvíme. Ne, diváky na Instagramu Evy, že jsme museli ukončit předešlý vysílání, protože už to byla hodina, ale už jedeme zase znova, jo. Tak se tam vraťte, prosím. A my bychom rádi tady v 8 hodin jenom připomněli. Děkujeme, že se díváte na naše vysílání, jsme s vámi. Děkujeme všem, kteří si kupují dobrovolnou vstupenku, která podporuje divadlo v době, kdy nemůže hrát. A zároveň bych rád využil 20.00 k tomu, že bychom se přidali ke všem lidem tady u nás v republice, jo. A zatleskáme našim záchranářům, sestřičkám, prodavačům. Máme 20.00, takže si zatleskáme. A já bych chtěla říct ještě, prosím vás, takovou výzvu. Psali mi na sociálních sítích, buď Armáda spásy, nebo najdete si profil Tlustá čára. To jsou lidi, kteří se starají o bezdomovce. Mají nedostatek roušek a ty lidi je potřebují stejně jako my. A vy, kdo máte dobrý srdce, tak jim rádi pomůžete. A kdo ne, tak vás chci upozornit, že jestli to dostanou oni, tak se to rozšíří i na nás. To bych chtěla upozornit, chtěla bych říct, že teda s velkým vděkem a respektem fakt jako se dívám na ty naše zdravotníky a je to hrozná hanba, že nemají ty roušky s těmi respirátory, protože jestli jim se něco, tak to letí taky jako domino. Pak bych ještě chtěla pozdravit trnavskou televizi, který mi psali, že to budou nějak přenášet. Jak to budou přenášet, nevím. Prej se mám zeptat pana Klepla, to jsem zapomněla. A chtěla bych poděkovat Člověku v tísni, Lišce v kurníku a Emjen za roušky pro mě a pro moje blízké okolí. Děkujeme. Zatleskáme, jak Mago, ty začneš. A ne, tak to jsem měla, to je fakt, ale já vám musím něco říct, jo. Jako, dobře, nemáme všichni ty roušky, které by jsme měli mít, jako měl tady Bohoušek, ale zase to hnutí, já si připadám někdy jako v 89. jo. To, co se vzedmulo, to jako Česko šije roušky, já nevím, kolik už je těch iniciativ. A teď já jsem dneska projížděla, když jsem měla od doktora, tak prostě, kdyby asi všichni měli tyhle ty... Čím jsi byla od doktora? Bohoušku, já mám slabou imunitu, rozumíš, po borelioze. Jo, no já se ptám normálně, no, jako manžel, chci vědět, jsi byla u doktora. No normálně už přišla doba, jsi kdy... Jsi v přechodu nebo už jsi, ne, to nemáš? To s boreliozou nesouvisí a už jsem dávno za přechodem, bohužel. Jo, takhle, aha, tak já jsem na taky přechodu. Taky jsi si mohl všimnout, že jsem se velmi sklidnila za posledních 10-15 let. Jo, ale ty jsi tak strašně zahleděnej do sebe, jo. Že si to vůbec nevšímáš. Jo? Teď jsem si všiml, že jsi byla u doktora, tak se ptám, co jsi tam byla, ty jsi řekla... No, ale jenom, dobře. Že chci říct, že jsem viděla ty lidi a každý má ty roušku jiný a je to takový jakoby barevný a mně se to hrozně líbí, že ta, jestli selhali nějaký ty naši vrcholoví a nestačili a nedovedli a to já posuzovat nebudu, ale vy jako občani, velký respekt a fakt nejvíc před těma zdravotníkama, že těma sestřičkama, který mají doma děti, to je jako doktoři, úžasný prostě. Děkujeme. Lucka se ptá, za co byste se každý sám sebe pochválil? To je hodně věcí.
To je potřeba se chválit. To je hodně věcí, ale mně se na mě líbí to, že přesto, že jsem si za ty leta poměrně dost posílila sebevědomí, tak si dovoluju ještě ten luxus k tomu pochybovat. Že to nemám tak jenom, že jsem buď úplně rozhozená a k ničemu, anebo jakoby až arrogantně nafoukaná. Že se dostávám, pomaličku se tak propojuje, souvisí s tím i víra, že je něco nad náma, tak to je můj veliký úspěch. Nezvládám to vždycky. Bobe? To já vůbec nevím, tohle je hodně hrozně těžký. Já mám pocit, že v určitém věku, to je teď, teda jsem došel, ale opravdu, teď to myslím vážně, k určitému prozření. Já už se na nikoho nedokážu jako zlobit a být cholerický, protože si uvědomuji, že je tak danej, nebo že je tak, jako, že to má geneticky, nebo že tenhle je takovej, proto jsme takový a takový, že už se na nikoho nedokážu jakoby zlobit, protože si to dokážu zdůvodnit, proč a proč je takovej. A že to ještě ve stáří se zhoršuje, i já se zhoršuju, to znamená, že já už vím, kam ta moje cesta vede, ale vidím to na Evě, kam vede, vidím to tam na Tomášovi, vidím to na svých dětech, tam jsou ještě ty genetické předpoklady moje, že občas mi i moje děti řeknou, no pokom to asi máme, Bobíčku, že to taky miluju. Takže to prozření, to bych se chtěl pochválit, jo. Že se podívám na člověka, ne, že bych věděl, jaký je nebo tohle, ale že dokážu pochopit jakýkoliv jednání, protože to je vždycky nějaká okolnost, která ho k tomu donutila, proto se tak chová, nebo je tak geneticky založený, protože je takovej, tak proto se tak chová. Tak proto jsem schopen i určitý věci jakoby odpouštět. A pak jsem hrdý na to, že teď pár let nepiju. Tečka. Let? No už je to jo. Let, pár let. Jo, bezvadný. Ale já chci říct, že teda to se mám od tebe co učit. Že tohle to je hezký. No. To je moc hezký. To jsi mi teda nikdy neřekl. To děkuju za tu otázku. Paní Evičko, je mi 58, jsem živočišná, měla bych šanci u Bobíka jít s ním na kávu? Věrka z Kolína. Na kávu, jo. Na, Na kávu, jo. On teď, když nepije, on ty výpady dělal. No. Davaj, bylo hlavně po konzumaci. Tomu pak bylo úplně jedno, Věrko. Tím vás nechci nějak jakoby snižovat. Jste jeho cílovka. Na kávu, jo. Bobe, budeš v důchodu ten prezident v Gruzii, se ptá jiná Hanka. Nepaďte to Gruzii, Arménii. A ne prezident. Ne prezident, velvyslanec, ale současný prezident mi to zatím nechce dát, no tak počkáme ještě, ale chtěl bych být velvyslancem v Jerevanu, protože, jak jsem říkal, Charles Aznavour byl za Francii v Jerevanu, tak já bych byl za Českou republiku v Jerevanu. A myslím, že by to nebylo, tak Martin Stropnický je taky, že jo. Ve Vatikánu. Izraeli. Ale byl ve Vatikánu. Tak proč já by jako klepl jsem daleko víc. Být, pro Boha, daleko. Na chvilku prostě velvyslanec Jerevanu. A... Ne, to je dobrý, já jenom chci říct jenom něco opravit, že se mi tam nějaký pán ptal, jak je to být na Sardinii, tak já jsem na Sicílii. A je to báječný. Akorát hodně tím trpím, že to tam teďkon, je mi moc líto. No, ale v Arménii to bylo skvělý. Bobe, co máš napsaného v rodném listě, kdy ses narodil v Moskvě a oni nemají H a nemůžeš být Bohumil? Co tam je napsáno? Bogumil. Bogumil klepl. Pozor. A je na konci měkej znak? Ne, není. Lepty. Bogumil klepl, ale musím vám říct, že naši to nějak nezařídili, takže já byl do 69. furt občan SSSR, a já už jsem dávno počítal s tím, že jsem normálně český občan a pak, když se dávali občanky nebo tohle, tak se zjistilo, že nemám český rodný list, že to máma, to si ty zanedbala, že zanedbala a já jsem musel zařizovat v 89. Na vojnu a hlavně mě chtěli, já jsem byl tenkrát na zábradlí už v divadle a oni chtěli, abych udělal zkoušky z češtiny málem, že nejsem občan České republiky. Československá. Jo, jak se dávala, jak se rozdělovala republika. Ano, takže já jsem musel složitě získávat z Brna český rodný list,
takže tam už je napsáno normálně latinkou, ale byl jsem Bogu mil. No. Improvizujete v představeních? Zajímá Radku. Improvizujeme. Improvizujeme, obzvlášť v Líbánkách na Jadranu, s Evičkou hodně improvizujeme, ale není to jako improvizace. U toho bych se ráda zastavila, protože on tady říkal, že jenom já improvizuju. No ty? A že jeho vždycky seknu, ať se vrátí k textu, jo. Tak to pravda není, on improvizuje, ale ten text si často nepamatuje, takže já potom musím improvizovat. No a to je naše manželství. Abych to tak řekl jednoduše. Improvizujem, Evičku to baví, mě taky, ale někdy, když to přeženu, tak jsi mi to párkrát řekla, to nemáš v textu. Ne, řekla jsem ti, na to jsem se tě neptala, protože ty jsi dal odpověď dřív, než jsem dala já otázku. No a bylo to divný. To, když neumím dobře tak česky. Tak řeknu, tak máš hrát rusky, tak řeknu. Ale nechci hrát rusky, no, ale... No tak musíš počkat, protože ty mě totiž vůbec neposloucháš. Já jenom takhle udělám a ty už odpovídáš něco, co má, co přijde až za dvě repliky potom. Tohle takže tam to musím, já tomu nerozumím, ale já to vždycky tak zahraju, že to tam vrátím. Tohle nerozsoudíme, to nemá cenu rozebírat. Další otázka. To nemá cenu vůbec k tomu. To vůbec to nebudeme tady s tím tě. Mohl by Bob prosím prásknout něco na svého syna? Jsem jeho kolega a potřebujeme ho motivovat k lepším výkonům. Jack Jones píše. Kdo? Jack Jones, asi přezdívka. To jsou nějaký přezdívky, nevím. Pozor, to on může být taky cizinec, protože Tomášek mluví dobře anglicky, na rozdíl od táty. Tak no, umíme něco prásknout kolegům na Tomáše? Na mýho more, jak mi říká, more, nevím, teď mě nic nenapadá. No, on je teď takovej hodně hodnej, teda je takovej serióznější, takže těžko, nevím. Teď mě nic nenapadá. Dřív to bylo horší, když byl hodně jako ještě pubertální, brzdy. Tak brzdy. Tak mám brzdit, řekla manželka. Nemám na něj nic, neprozradím. Není na něj nic. Není na něj nic. Máme tady dotaz na hvězdu, protože o Bobovi se tady často píše, je tady krásný vzkaz od Moniky. Zdravím vás, jste prostě boží bohoušku. Váš vysavač byl boží. Pustila jsem to manželovi, který mě kvůli úklidu chce posílat pořád na léčení a po zhlédnutí začal používat dokonce slovo savíčkovat. Takže už to mám doma dobrý, píše Monika. Tak to jsem rád. A v návaznosti na to je tady plno dotazů na Evu a na hvězdu, protože jak má Bob svůj vysavač, tak Eva má svůj One Woman Show hvězda, takže je-li ještě nějaká šance hvězdu vidět? Já myslím, že můžem. Tak jo, poslední šanci vidět je tenhle pátek online na televizi. Na ČT Art? ČT Art, přímém přenosu. A pak já už ji hrát nemůžu, protože já budu upřímná. Fyzicky na to nestačím a když zbrzdím, tak cítím, jak mi ten rytmus těch diváků padá. A já už jsem pak prostě úplně utáhaná a udejchaná. Navíc prostě Vendulka Vaničková je v krizi středního věku a já jsem se z ní dostala teprve nedávno a Vendulka Vaničková mě do ní vrací a nerozumím jí. Nejradši bych jí řekla, ty Káčo, buď ráda, že jsi zdravá. To je úplně jiný pohled, než když jsem jakoby v něm byla. Ale hlavní je to, že... A pak je mi taky smutno. Od té doby, co máme Líbánky na Jadranu, tak mě je prostě bez něj smutno. Otec Reinsberger, to byl farář u Panny Marie Sněžní před Týnem. Jo, Panny Marie Sněžní. Ale no. Nevím, jestli před Týnem za tím. Ne, Panny Marie Sněžná, to já se vůbec neptám. Pana Marie Sněžná je tady. Je tady dole na Příkopek. Tak prostě na Příkopek, v Týnském chrámu. Tak napsal knížku a tak já to mám, to je můj vztah k Bohouškovi a ta knížka se jmenuje Jak je miluju, tak mě serou. A to napsal o svých vlastně ovečkách. A já beru taky jako svoji takovou ovečku. Ale i svýho vlka, svýho prostě souputníka a je mi smutno. Ono to není jednoduchý hrát sám a jezdit a být na tom zájezdu sám.
To radši jak tam mele o tom, kolik fotovoltaika tak. Mám pro vás poslední otázku, ano. Kterou poslala Hanka. Dobrý večer, jste jako vždy senzační. Děkuji. Už jste přemýšleli o tom, co uděláte jako první, až tahle pandemie skončí. Děkuju, moc vám fandím a srdečně zdravím. Takže co uděláte jako první, až budete moct dělat cokoliv? No, Haničko, já vás klamu. Já tohle to jsem si úplně zakázala, protože vlastně vůbec nevíme. Já jsem nikdy nic podobného nezažila, vůbec nevíme, jak to jakoby bude. Napřed mě to hrozně drážilo, že nevím, jak to bude. Jestli a díky i tady našemu vlastně naší druhýmu domovu, druhý rodině Studio 2, tak já to vlastně takhle beru, jak to jde prostě. Je mi to úplně jedno, co udělám. No na to nevím, bude jaká bude situace. Já se budu dívat, já jenom cítím, ne, že bych to slavil, jako že se ožeru nebo něco, ale cítím to, že se něco změní v nás všech. Budeme všichni trošku jinačí a doufám, že se změníme k lepšímu. K lepšímu, i když budeme teď vystresovaný, vynervovaný a já nevím co, teď v každém se projeví ten jeho charakter, někdo je cholerik, někdo je flegmatik, že tohleto. A tohleto všechno možná se tímhle pročistí a budeme možná víc lidi. A na to se víc těším. Souhlasím. A zvu vás. Ano, já jdu k vám. Kam nás zveš? Tady. Já jdu k vám takhle, v bezpečné vzdálenosti, dobrý večer. My máme roušky. Dámy a pánové, vy nemáte, já mám roušky, já budu za váma, tak si prskejte dopředu. Já bych chtěl poděkovat vám všem, kteří jste se dneska zase dívali, děkujeme všem, kteří děkujeme. Si koupili dobrovolnou vstupenku. A děkujeme také třeba Alici, která dneska v našem květinářství květiny za oponou nechala pro nás všechny, kteří tady pro vás to vysílání připravujeme uvázat kytky. Takže mám tady jednu brzy naviděnou a jednou, i když nás nevidíte, jsme s vámi. Takže jedna je pro tebe, Bohušku. Alici moc děkujeme vám ostatním, kteří s námi jste, děkujeme taky. A stejně jako funguje naše divadlo, tak funguje také naše květinářství i kavárna. Takže pokud chcete se s náma zase brzo potkat, tak nám pomozte v tuhletu dobu, která není úplně jednoduchá. Mějte se moc hezky, ve středu se na vás těší Radka Fischerová a její muzikanti, takže ve středu tady máme koncert a v pátek, jak už Eva říkala, na ČT Art, ale taky na našich sociálních sítích Hvězda, a to exkluzivně, jednou jedinkrát, nebude v záznamu, takže si udělejte čas, nebude to v 7, ale bude to v 8 hodin na Artu. Děkujeme mockrát. A jako vždycky úklon a otočení do prázdno. Já už jsem to udělala. Ale, takže úklon, jo? A já jdu tady k tvému mobilu. Ano. Abychom dali i tvým divákům. Že jsme nekecali. Nekecali a jdeme. To bychom si netroufli. Teda vy jste už tak sehraný. To je bomba. A vzadu pánové za sklem a přesto mají roušky.